Dobrý den, přátelé, opět je tady Lara Alexon a jdeme pokračovat. Minule jsme se teda vymanili ze spárů nějakých hlídačů čehosi a dostali jsme se, tamhle NPCčko asi přátelské, zpět do údolí, ale ze strany, kam jsme se předtím kdysi dostat nemohli, takže se na to půjdeme podívat a teoreticky tady máme nějakou tu hrobku a vlastně my už máme od minule to potápění, takže bychom se měli, nebo měl bych mít možnost se dostat i do míst, kam to předtím nešlo. Jo, tohle je, že jsme tam vylezli, že jo, předpokládám. Tak co tady pán bude s náma chtít mluvit? We're pushing back where we can. If you can lend a hand, you're always welcome. Takže budou tady všude možně. Jdu dobrá. A my si nemůžeme vzít matičku, my máme plno. Jaj, to je škoda. To je docela cené. Nemám tady někde poblíž táborák? Nemám. Protože matičky já sbírám rád, potřeboval bych si vyupgradovat nějaký pistolky a tak. No, nevadí, tady máme teda možnost, koukám se sklouznout dolů. Což nevím, jestli teďko chci. Spíš nechci, jo, to bych se dostal k tomu medvědovi. Ale to tam byla ta klouzačka předtím? Asi jo, jsem si nevšiml. Ale já bych se spíš potřeboval dostat tamhle a tady nahoru by to taky bylo fajn. A tam se dá dostat ze zhora ještě, nebo ne? Předpokládám, že jen tak vyskočit tam nepůjde. Tam pak budeme muset pak ze zhora jo, upsnout. A to se mi nějak nezdá, ale tak budíš, je tam teda evidentně něco. To vypadá na nějaký plánek, co nám odkryje kešky a tak, že jo. Nejde se tady vyškrábat nějak, nepřehledl jsem něco. Vypadá to, že ne. No tak hol to necháme na pak, případně až na finální dočišťování. Jo, ale je tam něco jako, počkej, to nechceš, něco jako římsa asi, odkud bude pak skočit. No, uvidíme. Necháme se překvapit. Vezmem si klacek, nevezmem, tak my už si nevezmem ani klacek, no dobrá. Takže nějak není vidět na dálku, jestli to můžu sebrat nebo ne. Že by mi to už jako z dálky ukazovalo, že to je červený. Takže bych si dokraftil, hele, táborák, super. Trochu šípů, ať máme aspoň co sbírat. Kam to koukáš? Za sebe? Jo, za sebe. A taky bych se asi to předpokládám, že bych se chtěl asi převléci. Jelikož si myslím, že ten řecký oheň tady zrovna už nikde nebude. Ty seš kamarád? Jo. Jo, to je tenhle ten, Jonah, jasný. I was right, Jonah. Dad was right. The divine source is real. I wish he was here to see this. He'd be proud of you. Sophia told me what you've done for her people. Lara, it's good to see you, Sophia. Jacob is waiting for you in the observatory.
Já chci táborák nejdřív. Hej, ty naskriptované věci fakt začínají pomalinku a jistě vytáčet. Vždycky mě to dostane někam, kam jsem vůbec nechtěl ještě. You actually found it. The founders of Gatesh were skilled craftsmen. They used this place to view the Atlas. Jonah, try those chains. Got it. They must have used this to plan the construction of the city. Like ancient blueprints. Exactly. Everything radiates out from this point. That puts the center of the city under the lake. But, something's not right. The cathedral, where the Atlas was, it's on the wrong side of the map. Keep rotating it. Stop! That's it. Gatesh isn't under the lake. It's under the glacier. The divine source must be there. How the hell are we gonna get through all that ice? Wait. This path here leads into the city. The cathedral is there, and the tower on the other side. That means the entrance to Gatesh must be here. The entrance to Gatesh is here. You knew. Before Trinity discovers the location of the source. But I have to go after Jonah. Even if it means giving up the truth you came here to find. He risked his life to come here with me. I almost lost him once. Not again. Then go. Do what you must. Tak budeme zachraňovat Jonaha, no. If
Jonah is alive. They must be holding him in the old Soviet gulag. I never wanted to go back to that terrible place, but I can't leave him in Trinity's hands now. Videa mají strašně slabý zvuk. Sophia, are you there? Lara, are you all right? I'm up by the old copper mill overlooking the gulag. I'm about to go in after Jonah. I know the spot. We hid a stash of weapons near where we first attacked Trinity. You might find them useful. Thank you, Sophia. I'll see you when I get out. OK, no, takže jsme se dostali zase někam, kam jsem jako ani moc nechtěl, ale naštěstí je teda aspoň táborák. Tamhle koukám, na mě blikají mince. Tak, a kdeže to jsme? Jo, tady jsme už byli, jo, tady jsme tenkrát nějak, že ho zdrhali a tak. Tady pod náma je nějak ta Baba Jaga. Ale u tohle táboráku jsem ještě asi nebyl. Protože tam psal, že jsem našel nový táborák, anebo se tady objevil. Jo, já tady kecám a jebáčím. Lezecké šípy, aha, nové vybavení v bedně, jasně, proto to tady nebylo. Vystřel lezecké šípy do měkkých povrchů a dostaň se tak na nová místa. Před vystřelením podrž levé tlačítko myši do plného nabití. Ty si tady vybírám taky, výbušnina tohle, ne. Jo, takhle se to objeví, jo. Jo, že mají vlaječku. Aha, OK. Tak, ale nejprve táborák. Doufám, že to nebude jeden z těch táboráků, co je bagnutý. I won't let him die here. Hang on, Jonah. I'll find you. Tak jo. Tady máme pořád to samé. Tady máme pořád to samé a chceme z toho něco. Automaticky sebrány suroviny. Tichý zabiják, tiše a bez upozornění okolí zlikviduješ nepřátele. A to udělám jak? Žebřík z šípu, tady taky asi předtím nebylo, ne? Stiskem F zabodneš do měkkých dřevěných povrchů lezecké šípy. Takže můžu pak mačkat F-ko a nemusím natahovat luk. Chci to tam, mermo mocí, když už můžu natahovat. Ne, ale já to zkusím hodit tady do toho. Co to bylo? Tiše a bez upozornění okolí zlikviduješ nepřátele. Pak tam máme co? Pak tam máme inventář. A v inventáři si můžu ukraftit tohle, velký kožený pouzdro. OK, munice do pušky. Dej to tam. A ve zbraních máme co? Pro luk asi nic, pro ten náš nic, pro ty ostatní něco, jo, ty mě nezajímají. Možná tu pistolku si myslím, že bych mohl upgradenout, jelikož my si na ní můžeme pak koupit i ten tlumič, že by to mohlo být docela fajn. Že bych tam dal třeba to poškození. Aspoň trošku zahýbeme s materiály, abych měl co sbírat. Co ta brokáda?
máme tam ten to poškození. U pistolky ještě zbývá, tak jo. A obleček asi změníme. Na co ho změníme? Tady můžeme zase trhat ty jeleny. snižuje veškeré zranění od dravých zvířat. Bíložravá zvířata snadno nevyděsíš, takže jsou snažší kořistí. No, ono by to bylo dobrý, ale já bych to spíš dal... Tady, že vypadnou exotické suroviny. Zase zpátky ke koženému oblečku půjdeme. Náhodou něco novýho, zajímavého. Asi ne. Výbušní šípy, kontaktní útok. No, necháme to na tom, aby se měli rare materiály. Tak, to by mělo být vše. Důl na měď. Jinak rychlé cestování, kdybych chtěl zpět, ono to asi půjde, ale stejně nevím, jak bych se dostal tam nahoru. Jo, není k dispozici, takže to ani nepůjde. Takže nás hra odřízla, protože jsem zase vstoupil na blbých pár metrů na té mapě a prostě nás to zavedlo do dalšího dění. OK. Tak tam nemáme možnost teda sešplhat, což asi budu chtít. A kdybych nechtěl, máme tu něco zajímavého v okolí. Jo, tady by mě to asi nepustilo, proto nám to tam nabídlo tu novou techniku lezení po šípech. OK. Tak, tady máme něco pod námi, před námi. To bude asi dole, ne? Nepočkej, to vypadá, když to je někde tady. Aha, já jsem to úplně přehlédl. Okay. Pak tam ještě máme, ne, to je ten táborák už jenom a ta hrobka. Když se mrkneme na vchod na hrobku, ukáže nám to. Jo, přestalana. Jo. Asi teda, nebo je pod náma, jo, pod náma je. To je stejně tak, jako tak musíme dolů. Tak pojďme si vyzkoušet novou hračku. Tady se někam dá dostat, nevím. Jestli jo, tak tam stejně asi nic není, co by mě zajímalo. More propaganda. Takže ruština je. A tady máme asi vše. Tady je něco, co bych chtěl, eventuálně. To asi prostě jenom mezi přistání, ne? Mezi přistání a nic víc a někde pod náma pak bude vchod do hrobky. Co tady je? Víš, co to je? Nějaký úblb. Tak a tamhle tedy... Jo, jasně, vojáci a tam je ta, nebo bývala, teď tam asi není, kočička.
A kdyby tam byla, tak už je dávno sežrala. A tak já asi zatím teďko dolů nejdu, tam jsme už byli, tam je ten vchod pro tu babu Jagu, tamhle je ten další táborák, jasně. Minimálně by to tam mělo být všechno už vyzbírané a my se teda soustředíme asi na ten cíl. Mohl bych se střelit aspoň toho jednoho třeba. Ne, nechám ho být. Až s burcem okolí bude tam o jednoho navíc. Tam nemám ještě nějakou nepovinnou výzvu. Jo, my jsme tam vlastně vzali ten vedlejšák tenkrát, že jo. A tady bych teoreticky mohl ještě dolů. A tamhle nám bliká keška. Ale já pro ní teďko nepůjdu. Mohl bych se sklouznout, ale já bych to teda nechal zatím. Zatím jsem. Jestli nás teda nechá i hra. Jo, tady jsme vlastně taky běhali. Tady se dá vylíst nahoru. A proč je lepší jít tudy? Storm's coming in. Ten, abych si to vyzkoušel, nebo tam nahoře čekají zlí pánové, tam je někde i ten obchod, že jo? Jak najednou také dokáže skočit, co? Kolikrát nepřeskočí menší vzdálenost? Proč bych chtěl jít sem, mě napadá. Takhle, spíš mě to nenapadá. Že je tamhle světlo a mohl bych spustit poplach? A i tady nikdo není. Třeba bych potřeboval později. Your friend. I'm sorry for what happened. I'm sure he'll be all right. I hope so too. Tak tohle jsme už zkoumali. Ano, to už jsme zkoumali. Já se tady asi přesejvuju, mrkneme se na ten tlumič. I know I've spoken little of your mother, Lara, but I want you to know that in the brief time she spent with you, she loved you utterly. We were a very happy little trio, and when we lost her, I was a wreck. I still am. I hope one day I will find answers that will stop this pain. For me it is too late, but for others, maybe not. I'm rambling now. Shouldn't have had that nightcap. Sweet dreams, dearest. Was it all about her? Those questions about life you hoped to answer? Or was that just an excuse? Maybe I reminded you of her too much. God, Lara, you're talking to a ghost. About another ghost. Maybe you need a nightcap. To je slovo do pranice. Tak hele, co tady máš? Já tady toho mám. Jo, to je ten prvěstný granátomet, to už nutně nepotřebuju. A co ten tlumič, ten by mě možná lákal. Za 25 jenom, tak to já si ho koupím.
Že jo, taky si říkám. Podvěsný na ten už nemáme, na krabici s překvapením. Oblečení komanda, můžeš mi záky nabrat. No, kdyby tady bylo napsané, co to je mi za bonus, tak bych si to třeba i koupil. Se dopojat ještě na to, na tu... Na ten tlumič, jestli se nějak musí montovat, nebo jak to funguje. Je už namontovaný. A měl by být teda vstažen ke všem pistolím, takže teď, když si změním jakoukoliv zbraň v sekci pistole, což je teda i tenhle ten kulomet, tak bychom měli mít to na všem ten tlumič. Kterou jsem měl pistolku? Tak teď nevím. Tuhle? Měsíčního stína? Asi jo, přemá víc zelených statů. Kromě teda poškození. Jo jo, necháme ho tam. A tlumič teda neznáme příslušenství. Tam jde dát ještě neznáme příslušenství, jo. To je ten granatomet na pistolku? To asi ne, ne. Potlačuje zvuk střelby z pistole, takže to se může pak hodit, když dojdou šípy, nebo tak něco. Počkej, tohle zase. Aha, tam to bude chtít ještě mezi. Při dopadu zničíš poblíž zabodnuté šípy. Je? On mi tady zmizel. A už je tady. Tak a tady jsem taky nebyl. I don't know if you're reading me, Lara, but I'm going to keep trying. Something's out here. I climbed a tree to get a better view of the valley below. I can see old buildings and some activity. Looks like they got choppers, and they're bringing in all kinds of equipment. It's gotta be Trinity. It's the only explanation. To je ten Jonah, a to je jako před tím únosem tady zanechal zprávu. Nebo jak? Odemčená brokovnice a já nejdu do tábora. Protože jdu přesně tam, kam mám jít. Tady je nějaký mumík. Jo, tady jsme něco vynechali, tak tam bych se ještě teda jako vrátil. Jestli to bude přístupné, já si myslím, že jo, podle pozice na mapě. To máme vše a můžeme jít dál. Dáš, Laro, nezmrzneš mi tady. No skoro.
Tady by se hodil nový kov armor. I should never have doubted you, Dad. Je to zbyl ukecaný díl. I'll make them see that you were right all along. That you sought the truth, not fairy tales. I'll make it right, Dad. I promise. Lara, it's time. Jonah's waiting. Jonah. Takže nové prostory, kdeže to jsme? Výzkumná základna ještě pořád? Dobře. Takže buď to můžeme tamhle dolů po provaze, anebo přeskákat tamhle nahoru. A já netuším, kam chci, tak já to vezmu asi horem nejprve. To je možná ta cesta dole, kdybych spadnul, ne? Případně tam možná bude nějaká keška nebo něco. A je to na vyšplhání taky, takže můžeme tudy i tam tudy. To možná pak časem zjistím, že jsem tam dole něco minul. Fungovala, nějaká rozbitá nebo co. Nebo to bude fungovat až na druhou stranu. Sofína cesta. Kštížené Sofína volba. Source. It's in the center of the old city, buried beneath the ice. Then it's time to move. I will notify the dig teams and prepare the transports. Our men encountered the Deathless Ones in the archive. This will not be easy, brother. The holy path is not meant to be easy. Ze brácha, jo. A nebo brácha jako voj. No. But they are prepared to fight and to die for the cause. That's all we need from them. Constantine, now that we're so close to the end... We've only just begun. I'm afraid Trinity is just using us. What if they don't intend to let you keep the source? We should prepare. No! You must have faith. I wasn't chosen by Trinity. Once the source is mine, it won't matter what they want.
I will lead God's immortal army. And you. You shall live. Constantine, the prisoner is awake and ready for questioning. I'm on my way. No, OK, tak najít nějakou jinou cestu. Evidentně tamhle. Co tady na mě někdo hází, nebo co to je za zvuky? To je tající sníh, asi jo. Nějaká zhypnotizovaná. Veverčák jeden. Hele, já se ještě dokraftím. No, moc není potřeba. Tohle se mi líbí, takhle v tom zasněženém lese a tak. Úplný mikrotek. Nemáme na mapě nějaký zvířátko namalovaný, že bych se jako měl připravit na boj s vlky. Zatím tu teda nic vidět není. OK, možná, že se to odkryje časem, to nevím, jak tohle fungovalo, jestli to bylo vždycky vidět. Fuj, do té vody se mi nechce, ale máme tamhle listí. A tamhle je. Máme plus jeden bodík. Je, já tam mám jelena, žádná animace. Je, co se krčíš? Nestraš. Cože? A proto. Že by tady nebyla žádná keška nebo něco prostě. Já jdu ještě tam dolů k té vodě. Já jsem vím, že jsem tam vynechal nějaký neprozkoumaný oblasti. Jasně. Co to tam je? To je veverka, aha. Přední se ale nekryje, ne? Tam bude asi nějaký nepřítel. A tady chci do té vody? Už to tak vypadá, že chci. Aha, a úplně zbytečně. Thank you.
Tak jsme se krásně vykoupali. Ono, když si v té vodě zvyknete, ono je pak i teplo. Ale smíte vylíst nahoru. Everything looks clear. Keep your eyes open. We expecting company? Croft might try to rescue the prisoner. The man wants everyone on high alert. Why don't they just kill him? He might still know something. Constantine will find out soon enough. Takže dva živáčci, ty bych měl sejmout v pohodě, ne? Zase všeho plno. Jsou houby, OK. Jo, bouchací sudy. No až pak někdy. Možný je, že tady ten obleček, co mám, způsobuje to, že ty zajíci nebo ta zvířata prostě nereagují na to, že když na ně míříte, že dřív jsme zkoušeli, jsme na ně mířili, že prostě sami od sebe začali zdrhat a tak, že jo. A možná, že tenhle oblek to nějak eliminuje. Hele, a tam toho jsem lootnul, teď vůbec nevím. Tam toho si lootnul. Jo, ona je ta cisterna, asi bude bouchat. Nemáme tu nějaká blišťátka. Chůze. Já střílet nemůžu, já vidím veverko, nemůžu sejmout, protože balancuji. Tam byla naskriptovaná, to určitě nešla zabít. Truck was too heavy, bridge collapse. Everything's falling apart in this place. Should we call it in? Don't bother. Everyone's packing up and getting ready to move out. Tam nemůžu. Good. We finally get what we came for. Hard to say. Constantine just gave a general order. Tamhle bych mohl skočit, ale nevím kudy a jak. To můžu jít tamhle, anebo můžu jít tamhle na ten posed. To je mi příjemnější, tam bych měl lepší rozhled. Tak a kde je máme živáčky? Tady je jeden, tamhle je druhý, tamhle je třetí. Za tím stromem ještě někde je. To byl ten, co byl tam vzadu, jo, tamhle ťape. Jen počkej, Laro.
Kdo si počká, ten se dočká. Tam jde žárovka. Sakr blé. Tak to asi nepůjde tak snadno, tak to uděláme jinak. Naštěstí o sobě nevědí jakože vůbec. Jde. Já na něj buffnu, on dostane infarkt a bude tuhýk. Nebo taky ne. Já jsem hodil ten loot, protože v tom křoví, kdo ho tam má lovit, že jo? Je, hele bacha. After Croft escaped. Tough job. Heard you had to kill natives there too. Yeah. Tam mám ještě někde toho jednoho, já si to obejdu. Já bych je mohl možná sejmout už teď, ale nechci to riskovat. Nebo to je jeden z těch, co tam mluvili? Tam lze. Nebudeme se krejt nebo tak něco? Já už se zase otočil, OK. Úplně to. Myslel, že mu kamarádi usnuli, jo, jenom, nebo tak něco. Pořád se ještě kryje. To znamená, že tu ještě... Ne, dobrý. Není tu nic. Takže je to krásně potichu. Takhle se mi to líbí. Takhle by to mělo být. Tam je nějaký divně šplhací strom, co to znamená. Nevím. Každopádně myslím, že tam nahoru ani nechci. A kudy jsem vůbec přišel? Tamhle někde, že jo? To znamená, že tady jsem třeba vůbec nebyl. Co to, to, to? Jo, šípy. Vylutujeme si to, já mám plno, to je smutný. A ty šípy tam ne, mám jich dost. Lezecké šípy, jo, jasně, ale já chci ještě tamhle, tam bylo něco.
podezřele vyhlížejícího. Jo, tady jsme byli, nebyli. Jo, tady jsem vlastně koukal, že jsem se mohl skočit, jasně. A tady, aha, já už asi vím, tady se nějak rozeběhne. Jo, lezecký šíp, že jo. Počkej, to ne, to dej pryč. Hej, to pryč. Taká blbá vysílačka. A, tak to nevyšlo. Ale tak nějak asi to je myšleno, že pak můžeme přeskákat asi přes to, ale není potřeba. Tam je to pořád vypadá, když tam něco leskne a ono se tam pořád nic neleskne. A mě to mate. Mrkneme se ještě za ten bagr. Jako opravdu nic, jo, je tady něco. Něco tu je, jo, tady nám to našlo, relikví. A jdeme tedy sem, na lezecký šíp. Stačí mi tady jeden. Stačí, joj. A sakra. Trošku nevyšlo. Bylo jich tam trošku víc, než jsem čekal. A ještě budou přicházet další, že? Nebo taky ne. Určitě jo, protože hudba ještě hraje. Tamhle je. Nenápadně. To je moc daleko. Dobře, musíme k němu blíž. Takže příště raději s rozvahou, když tam on to je celá v pohodě teďko s těmi multishoty a tak, ale je lepší si to naplánovat, ten boj mám radši, když ho mám pod kontrolou.
Asi poslední, ne? Tam nějaký zapomenutý chudák. Oba dva zalezli za stromama. Ha, do hlavy jo, paráda. Poslepu do hlavy. Ještě se kryješ. Dobrý. Soviet plaque. Jako určitě jsem tady nechal nějaký ty zakopaný ty dokumenty a tak. Tam, ne, to se vracím zpátky. Jo, tudy jsem vlastně vylez. A tamhle bych mohl. A proč bych tam chtěl? Zatím tam nechci. Tak jo, tak pojďme do té skuliny. My si tady zatáboříme a hádejte co. Ha, tak to nevyšlo. Opět konec hry. Tam čekáš, vylezu, že jo? Budeme tam lítat, běhat a tak střílet. Každopádně to čekejte, že se dočkáte. Mrkneme se na nově dostupnou zbraň. Pumpovací tu používám. Máme tady kloubovou, to je ta nová. Zvěstovatel. Kloubová má větší poškození. A kapacita munice je nižší. Chci, jak vypadá. Ale stejně nepoužívám, jako je to celkem jedno. Takže oproti týmu původní má horší zpětný ráz a horší kapacitu munice, což nevím, jestli vadí. Rychlost nabíjení. Kdybychom ji trošku vylepšili. Tepelný štít hlavně. Kadence, rychlost nabíjení. Spíš na tu kapacitu munice. A to vypadá, že ono tady ani na to nic není, co? Jo je, ne, není. Já se nechám tu svoji, stejně ji nepoužívám. Pro náš luk stále nic, ani nevím, jestli můžu něco vylepšovat. Můžu, ale až budu mít tři nějaký rare železa, nevím, co to je. Pistolka nemůžu, no minimálně ne tuhle.
musel bych si vybrat jinou, jasný. No, to necháme být. Je tam bodík. Tady se stále nic nového neobjevilo. Co tu máme? Po úspěšném tichém zabití si na krátký čas imunní vůči zranění. Tiše zabitý nepřátelům byly automaticky sebrány suroviny. Rychle se obvazuješ rány, silné léky po obvazání během boje si na krátkou dobu imunní vůči zranění. To se možná občas hodí, protože když už se healuju, tak je to většinou uprostřed boje. Takže by tohle bylo asi fajn, případně toho sebrání těch věcí po tichém zabití. Tohle je teda specializace na ty ohnivý a tak. Díky pokročilým technikám mají všechny vyrobené předměty zvýšený rádius výbuchu. To stejně málo kdy používám. Hele, tak já to zkusím dát tady do toho, že po obvázání během boje jsem na krátkou dobu imunní vůči zranění. Bang! No a přátelé, pro dnešní díl to bude všechno, příště budeme pokračovat dál na tu meteostanici, kde už helikoptera na nás nečeká, uvidíme, jestli po reloadu tady zase bude. Nechme se překvapit, mějte se pěkně a příště zase naschledanou.